Čau lidi, vítám vás FreescootOfficial u dalšího videa a zdravím všechny, co se na mě dívají. Dneska máme úterý a je, počkat, to se podívám, 17.9. je 17.9. úterý a ne, jo, úterý je a jsem právě přišel ze školy, je nějak půl druhý, odpadly nám poslední 2 hodiny, takže jsem neměl naštěstí odpoledku a tak. Rovnou bych se chtěl vyjádřit k minulému videu na to, že mám 45 odběratelů, což je dost dobrý. Čekal jsem teda jako, že těch odběratelů bude víc z toho minulého YouTube, tak ale jsem rád, že aspoň jsou aktivní. A teda mám těch 45 odběratelů a mám právě u toho minulého videa je 96 slednutí, což je celkem dobrý, na to, že jsem to uploadnul prakticky dneska, nějak ve 3/4 na 1, to se nějak pokazilo. Takže 96 slednutí, 2 lajky, 3 disliky. Nějaký komentáře, typu, když jsem tam psal, jakože jsem říkal, že se vyjádříte, tak tady jsou komentář Holy Mother of Eyebrows. Mám právo sedět, už jsem to viděl asi 20krát. Pak někdo napsal jeden spolužák, bych jí zarazil kladivem do země, a na to byl komentář, bych sejmul kladivem tohohle hošánka, co to je za holko kluka, co tu rozjíždí. Neumím číst pomalu, sorry. A tak, nějaký ty komentáře dobrý, to se mi líbí, že teda pišete ty komentáře, to je fakt super. Akorát mě štvou ty like a ty disliky. Mě štvou ty disliky. Ale jako neštve mě to úplně tolik, já jsem říkal, že prostě pokračovat budu, i když prostě se na to třeba nikdo dívat nebude, jo. Jako jde vidět, že se na to díváte, ale že prostě lajky, disliky, zase disliky vítězej. Je to úplně jedno, když to bude fakt harda, tak prostě zruším lajkování a dislajkování třeba na nějakou dobu a pak to zase povolím. Jinak dneska jsem byl teda ve škole, nic se nedělo, celkem nuda, měl jsem hardware, my probírali matika, čeština, literatura to byla, pak nějaký ještě blbosti, technické kreslení taky. Nevím, moc se v tom nevyznávám, jakože v těch zkratkách. Jinak teda, pokud se podíváte, nevím, jestli to vidíte, no to je jedno, prostě, já nevím, jak bych to dělal, takhle. Chtěl bych poděkovat, tady vidíte, no, vždycky tyhle montování, no to se nedám tak. Chtěl bych poděkovat Morpheusovi za to, že mi dělá grafiku na YouTube, dělal mi to pozadí, to jsem říkal, a i ty, dělal mi i náhledy do videích, teďka jako dělal, teďka nějaký, mi ukazoval nějaký tipy na to, na náhledy. Mám tam ten modrý, co mám teďka u toho videa, pak mi udělal, teda tady to je vlastně modro-bílej, modrý pozadí, bílý ten, bílý písmo. To je teda tady to. Pak tam mi udělal takový růžofialový pozadí, bílý písmo, daily vlogs a iPhone a modrý FreeScoot, což vypadá nějak takhle. Jo. A pak mi udělal ještě žluto-černobílý, což vypadá nějak takhle. Jo, ještě počkat, ještě. Jo, bílo-černý, no, to je takhle, akorát to. Vypadá to dobře, akorát mně se asi nejvíc líbí to modrý, ale budu střídat bílo-černý, ne, takhle, budu střídat bílý pozadí, modrý a asi i to žlutý. To růžový se mi tolik nelíbí. Když, no, budu střídat všechny. Ať to má nějaký to, ať se nějak vystřídá. A tak, no to bude teda všechno, takže dneska denní vlog o ničem. Pohoda, chill. Já se teda s vámi loučím a pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like, popřípadě odběr, a pokud se vám nelíbilo, tak mi dejte opět dislike, ale napište mi komentář, co se na to nelíbí. To mě strašně štve, že když mi dáte dislike, tak mi nenapíšete komentář, co se vám na to nelíbí. teda všechno to, co se vám učím a peace s váma lidi.